Poslední dobou se zjistilo, že 9měsíční miminko má opravdu husté tělesné ochlupení, což je vlastně babiččina chyba. Všechny maminky by měly své tchyně důrazně varovat, ať tenhle šampon v žádném případě nepoužívají jako sprchový gel. Na internetu kolují zvěsti, že přes noc vám naroste 1000 vlasů. Je to opravdu pravda? Nebo je to jen reklama na nějakou lahvičku? Pokud jste to skutečně vyzkoušeli, tak dobře poslouchejte. Naroste vám minimálně 1000 nových vlasů, nekecám. Opravdu se neodvažuji používat jiné šampony. Když vyjdu ven, ostatní říkají, že vypadám jako 8letý školák. Pro ty, kteří prožívají vypadávání vlasů, mohu nabídnout bezplatnou zkušební příležitost. Věřím své metodě a svým schopnostem. S mou metodou vám určitě dokážu pomoci. Zpočátku jsem ho plánoval používat s běžnou frekvencí, ale nečekal jsem, že účinek bude tak zřetelný. Dal mým vlasům nový život a teď se bez něj prostě neobejdu. Nikdy jsem si nepředstavoval, že bude tak užitečný. Mít si s ním vlasy je jako používat tonikum. Věřte mi, je to pravda, nikdy jsem si nemyslel, že šampon může být tak dokonalý. Říkám vám, pokud máte na temeni hlavy řídké vlasy, ustupující linii vlasů nebo vysoké čelo, použijte tento šampon. Pokud trpíte jen mírným vypadáváním vlasů, stačí si je mít každé 2 dny. Pokud je vypadávání vlasů vážnější, mějte si je každý den. Tento šampon je důvěryhodná značka s dlouholetou tradicí, obsahuje rostlinné extrakty jako je desno mnohokvěté, heschovu, ženšen a další rostlinné esence. Pokud vás trápí vypadávání vlasů, proč ho neskusit? Při pravidelném používání našeho šamponu určitě uvidíte výsledky. Teď klikněte na odkaz a navštivte stránku, kde vám ukážu, jak účinně bojovat proti vypadávání vlasů.